Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa. Podle názvu a podle náhledového obrázku je vám jistě jasné, že dnes se společně podíváme na další kvíz na stránce Kopačák, která mě kvízy prostě zásobuje, věnuju se jim už několik let v podstatě a pořád mě to baví. A jelikož vy na to pořád koukáte, tak to zřejmě baví i vás a dneska se podíváme zase na kvíz, který se týká především Česka, ale zabrousíme i na Slovensko. Dneska nás totiž čeká kvíz s názvem Znáte všechny kapitány české reprezentace? Jako upřímně, reálně si myslím, že toho nebudu vědět tolik, že častokrát budu tipovat. Samozřejmě takové ty nejznámější kapitány si člověk asi tak nějak povzpomíná. A pro mě samozřejmě bude problém si vzpomínat na události někdy před rokem 2006, kdy jednak jsem byl hodně mladý a jednak mě fotbal absolutně nezajímal. Takže jsem zvědavý, jak moc se to podepíše na mém výsledku. Ještě než se do videa pustíme, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like a odběr, abyste mohli mrknout společně se mnou na podobné kvízy nebo jiná videa. A teď už se pustíme přímo do tady toho obsahu. Už jsme teda na stránce Kopačák, kvíz byste, pokud jsem nezapomněl, měli mít zase odkazy dole v popisku, jinak ho samozřejmě můžete vyhledat podle názvu. A přečteme si teda popis, který k němu je uvedený. První zápas odehrála samostatná česká reprezentace 23. února 1994 proti domácímu Turecku a vyhrála 4-1. Od té doby odehrála spoustu zápasů, k níž vedlo také poměrně dost kapitánů. To nás přivádí k dnešnímu kvízu, který nebude nejjednodušší. Některé dlouhodobější kapitány určitě znáte, ale co ty z nich, co byly kapitány jen na jeden zápas? Dokážete vyjmenovat všechny kapitány české fotbalové historie? Kvíz obsahuje celkem 31 kapitánů, seřazených podle počtu zápasů v této roli, jež nastoupili s kapitánskou páskou od začátku utkání. Kvíz tak nebere v úvahu ty hráče, kteří se stali kapitány až v průběhu utkání. To je dost dobré, protože kdyby ještě tohle sebralo v úvahu, tak věřím, že těch men nebude 31, ale klidně 50. A taky možná ne, možná si ti hráči předávali tu pásku celkem systematicky, ale těžko říct. Jeden z hráčů kvízu taktéž odehrál více zápasů v roli kapitána, než je uvedeno v kvízu, jelikož podstatnou část zápasů odehrál ještě v československé reprezentaci. Hvězdičkou jsou označení stále aktivní hráči. Samozřejmě můžete využít také nápovědu, která vám v případě stále aktivního hráče zobrazí jeho aktuální klub. V případě hráče, co svou kariéru už ukončil, vám napověda zobrazí klub, ve kterém hráč odehrál nejvíc zápasů. Tak asi se do toho pustíme, má na to 13 minut. Já předpokládám, že těch 13 minut reálně nevyužiju, že se tak v polovině zaseknu a následně si vyzkoušíme ještě hodně v rychlosti kvíz, který se týká toho samého, ale slovenské reprezentace, jak jistě víte, já prostě Slovensko nasledované nemám. Ale i tak zkusím prostě minimálně tím, že si pak zobrazím ty odpovědi, kolik z těch hráčů bych alespoň znal a podobně. Každopádně se pustíme teď do té české části. Tady to asi bude poměrně zajímavé, když vidím, kolik je tady jedniček. To znamená, že spousta hráčů dostala příležitost být kapitánem jen na jedno utkání. Nicméně začal bych od zhora, kde myslím, že musí to být Tomáš Rosický a Pavel Nedvěd tady určitě bude též. Je to tak. 2002 až 2016 brankář, to je celkem jasné, to bude Petr Čech. Napadl mě ještě Kubík, ten by tady mohl být. To je, vidíte, to je zrovna jeden z těch hráčů, který evidentně reprezentoval dost ještě i v době, kdy Česko nebylo samostatné. Schválně, kolik takových men dalších tu je? 1987 až 1997, 88 až 96, Jako určitě bych zkusil známá jména, popravdě jako nevím, jestli Poborský někdy byl kapitánem, ale vidím, že dokonce 10krát. Ono totiž je taky složité, když vidíte, že tohle je vlastně úplně stejné období a v něm oba dva ti hráči byli kapitánem. Právě proto asi znáte spíš toho, jako já nevím, jak moc vy to máte nasledované, ale já osobně samozřejmě vím o tom, kolik zápasů s páskou odehrál Rosický a Nedvěd, že je to prostě velká porce. Ale když vidíte, tak v tom období vlastně jiní hráči nastupovali s tou páskou, buď kvůli zraněním těch kapitánů nebo z jiných důvodů. Každopádně bychom měli zkusit trošku současnost, tam si myslím, že Darida by měl být, jo? 2012 až současnost, 2011 současnost, jeden, aktivní hráči, to je jako dobrý vědět. Možná Milan Baroš, ale ten už nevím, jestli tady bude označen jako úvodní. Řekl bych, že aspoň jeden zápas určitě měl pásku, jestli ho neměl v Anglii, když se hrálo tehdy ten přátelák. Je to tak a je tady pořád vedený jako aktivní, ale to chápu, protože kariéru ukončil teď před několika dny, tak zřejmě se to ještě neaktualizovalo. Vladimír Darida určitě nosil pásku, to jsem vlastně psal, haha, blbče. A tak pojďme zase trošku do historie, Galásek 100% tady musí být. Myslím si, že možná i Jaroslav Plašil někde oblékl kapitánskou pásku, je to tak, dokonce 4krát, tak to bych čekal spíš někde tady. Já si teď vybavuju, teď nejsem si tím úplně jistý, ale zkusím to, že Gebreselassie podle mě, aha, je tu. Zajímavé, co to bylo za zápas, já mám pocit, že to snad bylo proti Maltě, nebo někomu takovému, že byl kapitán, tyjo. Ale nevím, to bych kecal. Já bych možná měl jenom tak prostě zkusit takové ty legendy jako Koller, je tu, 3krát kapitánoval, protože reálně fakt netuším,
u takovýchto hráčů někdy, jestli jo nebo ne. Zkusíme Laštůvku, ten toho sice neodchytal tak moc, ale třeba mu tu kapitánskou pásku dali, ne. Určitě Kadlec. Kadlec určitě. A oba dva vlastně. Miroslav Kadlec i Michal Kadlec, to mi nedošlo. Jo, Michal Kadlec byl jenom jednou kapitán? Tak to mě překvapilo. To jsem si nemyslel, tak on vlastně hrával současně s Čechem, tak asi ano. Nebyl Řepka někdy v reprezentaci kapitán? Nebyl? Tak Jiří Novotný, dobře, aspoň něco dalšího jsem sem trefil. Žalek, on má to jméno. Jo, takhle, Tomáš Hipšman, jeden zápas. On se tam v jednu dobu relativně střídal, tak to bylo takové hodně takové rozhozené. Třeba takový Kouba, nebo Srníček, já popravdě tady tyto věci moc jako nevím. Já, vidíte, Pavel Srníček si taky jeden zápas, když se chytal v roli kapitána. Zkusím třeba Pavel Kuka, vidíte, jeden zápas, no, on to člověk, to fakt reálně nevím, no, to jsou takové ty typy. Zkusím třeba Vláďu Šmicra. Ten tady zrovna není. To třeba Patrik Berger. Také ne. Zkusím ještě třeba Rozehnal, jestli si neskusil roli kapitána, zkusil. Zase to je prostě, to jsou ti jednozápasový, kde to fakt nevím. Jako u těch starších tam je to fakt jenom u mě asi utipování, protože já si reálně nevybavuju, to třeba tady vidím útočník roku 97. Jako fakt nevím, kdo tam v tu dobu mohl aspoň jednou hrát. Jako Lokvenc třeba mě napadl, tak ne. Ha, Radek Drulák, no vidíte to. To je třeba hráč, kterého já jsem v životě neviděl prostě naživo, nebo jako ani jsem nemohl, že? Ale reálně jsem třeba neviděl jediný jeho zápas, no. To takový Bořek Dočkal, ano, výborně, konečně něco. Nebyl Lafataj někdy kapitán? Nebyl. V repre toho neodehrál moc, ale tak jsem si říkal, jestli třeba. Je tady, Radek Babel dokonce 3 zápasy odehrál v roli kapitána. Nejhorší jsou tady ty prostě vysoké položky, že tu nám počkej, 2010 až současnost, obránce 17 zápasů, Zkusíme tu nápovědu, třeba nám to pomůže. Schalke, Sparta, Augsburg, aha, no vidíte, tak pomůže, Suchý. Vidíte, že si tohle nespomenu, bože. Další hráč, který už aktivní není, pane bože. Já si nemůžu vzpomnět normálně. Sivok. Výborně. Další zásah, Drážďany, Hušbauer, že by. Hušbauer. Fakt, on byl 3x kapitán, to by mě jako reálně fakt nenapadlo. Olomouc, Teplice, Mladá Boleslav, tak Matějovský. Je to tak. A Limberský, že by byl kapitán. Je to tak, tak to jsem třeba taky vůbec netušil. No a co ten zbytek? Olomouc, Teplice, to je hodně dávno. Taky dost dávno na mě, to jsou prostě, toto bych asi mohl vědět. Já ty hráči určitě budu znát, ale nevím, že kapitánovali v repre, no. Nebo myslím si, že je budu znát, dost by mě překvapilo, kdyby ne. Nebudu se tady asi trápit, byť potom budu kroutit hlavou nejspíš. A podíváme se na odpovědi. Jako jinak jsem spokojený, jo. Zvládl jsem toho víc, než jsem si popravdě myslel, ale jako reálně to bylo hodně typování. Vidím, že 76% je podle průměru dobrý výsledek. Jiří Němec, no dobře, Němec, uj, Faloši mě hoši, ale absolutně nenapadl, ale jakože vůbec. Tyhle dva dobře, Suchopárek, Karel Rada, to bych si asi stejně nevzpomněl, ale nenapadlo by mě tam napsat tyto jména. Tyto 3 pochopitelně bych znát měl, nejvíc toho asi ten uj, Faloši mě jako zarazil. Tím pádem mě docela zaráží, že třeba Jankulovský nebyl ani jednou kapitánem. Jako dopadl jsem dobře, v rámci české reprezentace jsem docela spokojený s tím, jak se mi zadařilo v kvízu. Namrkněme teda na tu slovenskou část, kde to pro mě bude asi daleko složitější a zkusím jenom prostě potipovat něco málo a uvidíme, jak to bude určitě Hamšík a Škrtěl. Pardon, jsem se zase... Já nevím, proč u něho já to jméno v životě nemůžu napsat. A teď jako, co dál? Oni tu nemají vůbec aktivní hráče, protože tito borci to tam pokryli na tu současnost. Aha, to jsem asi dohádal. Robert Vitek, jako zase můžu zkoušet taková ty známá jména, já nevím, Juraj Kucka, ten tu třeba není. Jo, vidíte, tady je jeden jediný další aktivní hráč, jinak všichni už ukončili kariéru. A to ještě velká část z nich dost dávno, jo, tady vidím jenom 2.16 u toho Viteka. 2011 to bych asi vědět měl, ale i tak. Ou, tak tady a 2016 jeden útočník, který zase ukončil slovenský kariéru, to já vůbec nevím toto, hoši. To vůbec nevím. Ty vole, tak to mě jako dostalo. Já jsem čekal, že tam budou taky, že se to víc točí jako v té současnosti.
jak u nás, že tam bylo prostě hrozně moc hráčů z nějakého období, kteří odehráli jeden zápas, ale pamatuju si je v repre a u některých jsem si dokonce vybavil, že tu pásku měli na sobě. Ale tady? To je pro mě těžká písemka teda, to jsem vůbec nečekal a popravdě vůbec, já vůbec nevím, já fakt říkám, Slovensko je pro mě úplně neznámá země fotbalově, fakt jakože i ta repre, já si jako ze současné si nepamatuju všechny hráče a teď si ještě vzpomínám tohle, já to normálně asi vzdám tě, já fakt nevím, já zkusím si dát nápovědu, ale já reálně vůbec nebudu vědět jako, Čontofalský teď možná, je tady Kamil Čontofalský, dobře, jedno jméno jsem tady vyplodil, fakt ne, já se omlouvám mým slovenským bratrům, ale já to fakt neznám. A vidím, že to teda nezná nikdo moc tady, protože 26% jako mých 13 je teda nádherný, ale vůbec netuším. A pojďme na to. Miroslav Karan, Moravčík, Stanislav Varga, dobře, dejme to, vím, znám jméno, Jan Ďurica, znám jméno, Patrik Hrošovský mě nenapadl teda absolutně, to je jedno z jméno, Stanislav Šesták, OK, Jan Kozák, dobře, ale to znám jako trenéra, ale ten Spítek, jakože fakt beze srandy. A Jan Mucha, dobře, to mě nenapadlo, to je dost známý brankář, hlavně kvůli MS 2.10, kde chytal. Jako, pojďme, jenom to veme tak, jako jméno, které vím a vybavím si aspoň s obličejem, je Mucha, Horošovský, Kozák, Varga a Ďurica. To je všecko. Když jsem použil tuhle větu, za tohle mě normálně Slováci ubičují korbáčkama, ty vole. No, pokud nejste ze Slovenska, tak možná je nějaká šance, že se vám dnešní kvíz líbil, takže pokud ano, tak budu velmi rád, kdybyste tady dali like a odběr, jak už jsem říkal. A nebojte se, určitě to není poslední kvíz kopačáku, který si tady budu zkoušet a určitě se u nějakého společně zase uvidíme. Doporučuji, jak je mrknout do popisku, kdybyste mohli najít odkaz na můj merch, momentálně tam máme nové mikiny Just Hulit, které vypadají podle mě dost pěkně. A jinak samozřejmě batohy a trička a další věci. I Cage Dragon už tam má mikinky, tam jsem ještě nepromoval, protože na druhém channelu teď dlouho nevyšlo video. No a teď já už se s vámi chci jenom rozloučit a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.